Dobrý den, já se jmenuji Gabriela Capelletti a jsem italsko-česká herečka. Narodila jsem se v Itálii, ale matka je Češka, takže jsem od jak živa žila a studovala v obou dvou zemích. Italština a čeština jsou moje rodné řeči, ale mluvím perfektně i anglicky, protože od svých 18 let jsem žila a studovala v Americe v International Language School of the United States. Aktuálně žiju v Římě, kde jsem právě absolvovala dvouletou filmovou akademii. Jsem vysoká 1,70 m a moje skills jsou běh, lyžování, jízda na koni, pilates, yoga a box.